Proč zvolit AEG pračku kombinovanou se sušičkou? Šetří prostor, čas a peníze a hodí se do každé domácnosti. Jednotlivé série nabízí nové technologie a funkce, vyhovující vašim každodenním potřebám v péči o prádlo. Pračka se sušičkou série 9000 Absolute Care suší s technologií tepelného čerpadla při poloviční teplotě a snižuje tak spotřebu energie až o 55%. Ideálně usuší vlnu, outdoorové oblečení i jemné hedvábí. Pračka se sušičkou série 8000 Power Care dokáže rychle promíchat prací prostředek s vodou ještě předtím, než se dostane do bubnu. Díky tomuto předmíchání efektivně odstraní skvrny i při nízké teplotě 30 stupňů Celsia. S funkcí Autodose si nastavíte dokonce automatické dávkování, které chrání oblečení a spotřebuje až o 60% méně pracího prostředku. Pračka se sušičkou 7000 Prostým je spotřebič 3 v 1, který kromě praní a sušení využívá navíc páru k osvěžení oděvů. Bez praní a za 25 minut zbaví oblečení pachů, zredukuje pomačkání a navíc spotřebuje o 96% méně vody. Pračky kombinované se sušičkou nabízí v každé sérii tyto funkce.